Já prakticky jsem se narodil v Praze. To bylo za první republiky 1923. V Londýnské ulici na Vinohradech jsem chodil do klasického gymnázia, tam jsem také maturoval za Heidrichiády. To bylo hrozný za války, samozřejmě. Vysoké školy byly zavřeny, tak co bylo dál? No za okupace jsem byl totálně nasazen a sice v Neratovicích, ve Spolaně. Byl konec války, tak jsem se přihlásil potom na vysokou školu. Ty začátky byly obtížné. Já už za války jsem měl vztahy k té medicíně. To bylo na podkladě klasické výchovy v tom gymnáziu. Zkrátka jsem absolvoval potom tu klasickou medicínu. Když jsme sem přijeli s manželkou, tak jsme byli úplně zděšení, kam to lezeme a říkali jsme, no to teď budeme nějaký rok a půjdeme někam jinam, až se to uklidní. No a jak to dopadlo, to vidíte. Pustili jsme tady kořeny a už jsme tady zůstali. Tady byli jenom praktičtí lékaři z první republiky. To jsem de facto všechno začal dělat tady sám. Když se tady někdo objevil, tak tady byl pár týdnů a utekl odtaď. To bylo hrozný. Od té doby jsem tady, to bylo v roce 1952. V roce 1960 byla takzvaná fúze malých okresů. A teďka šlo o to zajistit tady nějaké vedení. Tak mě tady ustanovili jako vedoucí lékaře pro zdravotní péči v tom bývalém Mnichově Hradišti. Především jsem musel dělat svou pediatrii v celém rozsahu. Měl jsem tady takzvaného správce a účetního. To bylo tady bývala kdysi ta živnostenská banka, že jo, tady na rohu. A tam udělali jsme vedoucí buňku takovou. Tam jsme měli kartotéku centrální a měli jsme tam několik úředníků. Byla tam zajištěna taky ta sanitní péče. Ale to jsme všechno postupně vytvářeli, to tady nebylo. Zajišťovali jsme sesterskou zdravotní péči a scháněli jsme odborné lékaře, aby sem dojížděli. Já jsem měl obvod ohromný. Ten se počítal od Dolního Bousova k Sobotce až k Turnovu a na severu to bylo až k Vápnu, až na hranice s Mladou Boleslaví. A já neměl auto samozřejmě tenkrát, hned po válce. Osobní auta na ambulantní návštěvy byly na příděl. Převážná práce byla v terénu. Do té ordinace vlastně přišli jenom ty místní tady z toho městečka, tak zkrátka museli jsme jezdit do rodin. Takže víceméně z 50% veškerá péče zdravotní odbývala v rodinách. Byly návaly, kdy jsem měl i 80 pacientů za ordinaci. Hodně. Dodělali jsme od rána do večera. A také jsme museli zajišťovat zdravotní péči i v noci, v sobotu, v neděli, že jo, kdy byly ordinace zavřeny. Já mám dojem, že jsem se snažil zhostit se toho všeho, co jsem si představoval a že jsem všechno udělal podle své nejlepší schopnosti a vůli.